PlayStation 5 a Xbox Series X už tu s námi za chvilku budou skoro 3 roky. O každé konzoli jsem udělal zvlášť videa, když tak odkaz na ně budete mít v popisku videa. Každopádně v tomto videu si povíme, která z těchto dvou konzolí je lepší a proč. Rozdělím to do několik kategorií a za každou kategorii budu udělovat body. No a na konci si ty body sečteme a řekneme si, která konzole je lepší. Zároveň chci ještě podotknout, že mám obě dvě konzole a zároveň i herní počítač. Takže ty konzole budu hodnotit objektivně a nestranně, a to z pohledu, která konzole toho nabízí víc anebo má lepší, ať už funkce nebo hry. Takže všechno, co tu budu říkat, jsou čirý fakta. Není to tak, že bych jednu konzoli upřednostňoval a vymýšlel si extra navíc věci, jen aby ta konzole vypadala v lepším světle. Začneme tím hlavním, a to jsou hry. Tady rovnou řeknu, že na počet exkluzivních her, ano, budu brát, že exkluzivní hra je i když vyjde na PC, protože dřív nebo později tam vyjdou všechny hry, tak na počet exkluzivních her s přehledem vyhrává PlayStation 5. Ačkoliv mě osobně z těch 5 AAA exkluzivek baví asi jenom dvě. Ale jsou Spider-Man a Ratchet & Clank. Furt je to ale víc, než co se smolil za necelý ty 3 roky Xbox, kde vyšly 3 AAA exkluzivky a z toho je pro mě zajímavá jen jedna hra, a to je Forza Horizon 5. Takže tohleto kolo vyhrává PlayStation 5 naprosto s přehledem. Další v pořadí tak jsou hry od vývojářů třetích stran. Tady v podstatě není co porovnávat, protože většina her běží v podstatě s totožným rozlišením i frameratem na obou dvou konzolích. A to i přesto, že Xbox Series X je papírově výkonnější. Je to ale kvůli tomu, že většina vývojářů hlavně vyvíjí pro PS5, protože PlayStation 5 má na trhu daleko větší podíl, než má Xbox. A proto vývojáři upřednostňují PS5 verzi. A tu se snaží co nejlépe optimalizovat, aby na PS5 byla hra co nejlépe optimalizovaná a potenciálně si ji koupilo co nejvíce lidí, než kdyby hru dělali pro výkonnější Xbox Series X. V tom případě už by hra nemusela běžet na PS5 tak plynule při tom samém nastavení. Tím pádem byste na PS5 měli v podstatě horší verzi dané hry. Což ale v praxi může znamenat i to, že si tu hru méně lidí na tu PS5 koupí. A hlavně z toho důvodu je PlayStation 5 hlavní konzole, pro kterou se vyvíjí hry. Zásluhu na tom taky má to, že architektura Xbox Series je docela dost odlišná od PS5. Jasně, obě dvě konzole jsou v podstatě počítače, ale Xbox Series X je natolik odlišný od PS5, že ten vývoj na tu konzoli funguje úplně jinak. No a z těchto důvodů je to remíza. Protože jak už jsem říkal, ty hry běží v 95% naprosto totožně. Takže zatím je to 1-0 pro PlayStation. Dále tu máme systém a každodenní používání konzole. To, že má PS5 méně paměti, asi ani zmiňovat nemusím. Ale tak holt si na PlayStation 5 nainstalujete o jednou Call of Duty méně. Když se budu bavit o nějaké personalizaci konzole, nebo je to, jak ten systém, jak to pozadí a tak dále vypadá, tak tady na plné čáře vede Xbox, kde si můžete nastavit pozadí, jaké chcete, ať už z achievementů, ze screenshotů, můžete si do Xboxu nahrát i nějakou svoji vlastní fotku, cokoliv, a dát si to jako obrázek na pozadí. Upravit si barvu systému a to, co všechno budete mít na hlavní stránce. A tohle všechno v podstatě na PlayStation 5 se chybí. Ačkoliv v PS4 jste si mohli koupit pozadí nebo si nějaké stáhnout ze storu a aspoň trošku si to upravit, tak z PS5 tady ta funkce byla odstraněna. Nevím teda z jakého důvodu a jestli mají v plánu vůbec to někdy předávat, ale naprosto to nechápu, tohle ten krok. No a pak tu jsou drobnosti, které se ale docela dost jako vážou se každodenním používáním té konzole a jsou docela dost důležitý. A drobnosti typu toho, že musíte PS5 natvrdo vypnout, než ji vypojíte ze zásuvky. Nebo to, že když zapojíte internetový kabel do PS5 a jste připojený na Wi-Fi, tak se ručně musíte z té Wi-Fi odpojit. Jakože what the fuck, co máme za rok, že systém automaticky nenastaví rychlejší připojení. Však tady ta funkce funguje u notebooku už přes 15 let a u Xboxu minimálně přes 10 let. Jako jak říkám, je to drobnost, není to nic závažného, ale tyhle ty drobnosti právě dělají to každodenní používání daleko intuitivnější a daleko pohodlnější. Stejně jako to, že nemůžete nabíjet PlayStationový ovladač, když nemáte zaplou konzoli. A ani nebudu zmiňovat PlayStation Store, to je tak nepřehledná blbost oproti Xbox Store, že to není možný. Každopádně, jak už jsem říkal, toto všechno jsou drobnosti, ale i tyhle ty drobnosti ovlivňují každodenní hraní. Každopádně tady získává bod Xbox. Takže zatím máme stav 1-1. Další věc, tak tu máme ovladače. A tady upřímně nevím, jak to mám hodnotit. Protože když vezmu základní verzi ovladačů, tak vyhrává PlayStation 5. Když si ale vezmu pro verzi ovladačů,
tak tady zase vyhrává Xbox. Už jen z principu toho, že ten ovladač je levnější o polovinu a nabízí stejné funkce a má víc přídavků. Myšleno víc páček a více kloboučků na ten ovladač. A ano, DualSense a Dual Edge mají haptickou odezvu, která je super. Ne, že ne, ale je to super gimmick. Já třeba reálně hraju i s vibracema vypnýma, natož abych hrál s haptickou odezvou. Takže to neberu úplně jako argument, co má co lepší, protože třeba taková většina hráčů, co hrajou online multiplayerový střílečky, tak mají vibrace nebo haptickou odezvu vyplý. Protože to je jenom rušivý element při střílení. Jako na single player hry je haptická odezva super. Je super si to vyzkoušet, jak to funguje a co to dělá. Ale reálně při hraní tak spoustu her to ani nevyužívá naplno, anebo to při hraní akorát ruší. Každopádně tady bych to uzavřel remízou. Základní ovladač PS5 je lepší, pro verze ovladačů tak má lepší Xbox. Takže stav stále 1-1. Co rovnou vypíchnu, když už jsem u toho příslušenství, tak PlayStation 5 nově nabízí svoji verzi VRka. Tady to je jasný. Xbox zatím žádný VRko nemá a ani nepodporuje, takže tady je to jasný bod pro PS5ku. Takže 2-1 pro PS5. A poslední věc, tak jsou hry, které nás v následujícím měsíce, potažmo letech, čekají. Co se týče her pro PS5, tak zatím oznámené, tak máme Spider-Man 2 a Wolverina. Šušká se i o tom, že vývojáři Days Gone pracují na další open world hře a možném pokračování Last of Us. Ale to jsou zatím jenom spekulace. Zatímco u Xboxu, tak máme oznámené hry jako Starfield, Avowed, Fable, Hellblade 2, Outer Worlds 2, State of Decay 3, Indiana Jones, Perfect Dark a další a další. Jak sami asi můžete vidět, tak těch plánovaných her má Xbox minimálně potvrzených daleko víc než PlayStation 5. Je jasný, že PS5 má ve vývoji daleko víc her než tyhle ty 4, které jsem tu zmiňoval. Ale i tak, ten počet není takovej jako u Xboxu. Protože u Xboxu máme všechny tyhle ty hry, které jsem tu jmenoval, potvrzený a víme, že následující měsíce, potažmo letech, vyjdou. O dalších hrách se spekuluje jako Gears of War 6 nebo Forza Horizon 6. Ale i když vezmeme tyhle ty potvrzený, tak víme, že těch her je daleko víc, co nás následující měsíce čekají na Xboxu, než tomu bude na PS5. Takže tady je to bod jasný pro Xbox. Sečteno potvrzeno, je to remíza. Pokud bychom to chtěli dávat do prodloužení, tak můžeme srovnávat PlayStation Plus a Xbox Game Pass. Kde vyhrává Xbox? Protože Game Pass nabízí daleko víc, než nabízí PS Plus. Už jenom to, že exkluzivní hry v Game Passu jsou v day one, je jedna věc. Druhá věc je ta, že Xbox Game Pass stojí 360 Kč a máte v něm vlastně EA Play, máte v tom všechny hry z Game Passu a máte i streamování her. A automaticky Xbox Game Pass s EA Play rovnou i na počítač. No a pokud byste chtěli u PlayStation Plus mít streamování her, tak si za to budete muset zaplatit trošku víc, a to 420 Kč, zhruba. Plus, když budete mít PlayStation Plus ten nejvyšší tier, který stojí 420 Kč a vyjde nějaká nová exkluzivní hra, tak vy si z té hry můžete zahrát jenom dvouhodinový triál. Oproti Game Passu, kde máte celou hru, můžete ji klidně dohrát 50krát. Ale ne každý si Game Pass nebo PlayStation Plus ty vysoký tiery kupuje. Takže to beru jenom jako bonusový kolo, kde by vyhrál Xbox, jednoznačně, ale bude asi nejvíc fair, když to zakončíme remízou. Podle sečtených bodů se nedá říct, která konzole je lepší. Pochopitelně, některé body budou pro různé lidi jinak důležité. A za mě opravdu nedokážu říct, která konzole je lepší. A pokud bych měl poradit člověku, co hry nehraje nebo chce začít hrát, tak ať si koupí Xbox a k tomu Game Pass. No a pokud hry už nějakou dobu hrajete, tak se dneska už nemusíte rozhodovat podle toho, na čem hrajou vaši kamarádi. Protože většina těch největších her jsou stejně crossplay. Takže to je jenom o tom, které chystané a stávající exkluzivky jsou vám sympatičtější. Každopádně by mě hodně zajímalo, co si tady o tom myslíte vy. Jestli se vám víc líbí Xbox nebo PlayStation a podle čeho z těch bodů byste se nejvíc rozhodovali a který z těch bodů je pro vás nejdůležitější. Toto všechno bych byl rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. A já vám moc poděkuju za sledování, jste naprosto boží, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus. Robbery in progress. Suspects are armed. Reported location is in the vicinity of Nomad.
support your local businesses by not robbing them, please! Good old-fashioned holdup. Vintage crime stopping right there.